Dobrý podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni, která vážila dlouhou cestu, aby dneska mohla být s vámi. Já tady vítám Moniku. Mončo, dobrý večer. Dobrý večer, přeji vám všem. Tak a samozřejmě, že s námi je zde i Martin Dukát. Martinku, dobrý večer. Hezký večer, vážení přátelé, vážení posluchači, já myslím, že tenhle ten pořad je takový už náš evergreen, takže já vás tady také zdravím, takže prosím, máte prostor. Dobře, takže děkuji. V dnešním večeru budeme a pořadu budeme mluvit o Itálii samozřejmě. Podíváme se na mnoho témat. Jedním z hlavních bude migrace. Je to fenomén současného světa, Evropy a velmi se dotýká snad nejvíc i Itálie. Itálie, která byla skutečně pod takovým tlakem, že jsem si říkala, že snad už se tam ani nikdo nevejde, Moniko. Jako z nově příchozích samozřejmě. Takže podíváme se na to, jak to vypadá v současné době s loděma, které brázdí Středozemní moře a i s těma, které už dopluly do přístavu, byť to měly nepovolené. Moniko, co vlastně všechno se dělo a co hýbalo veřejností, veřejným míněním, včetně Karoly Raketeové, tak pověs nám vlastně, čemu všemu od té doby, co my jsme se neviděli, a to bylo 24.6., tak od té doby, co všechno vlastně k čemu došlo? No tak, jak jste jistě všichni zaznamenali, tak speciálně teda, co se týče té migrace právě přes to Středozemní moře, tak to bylo období velice rušné. Samozřejmě, aby jsem to řekla úplně přesně, nějaký ty příjezdy lodiček, menších lodí, který se dostali samostatně až teda do vod vlastně v Sicilském kanálu, to znamená výjezdy teda z Tunisu a nebo potom z Alžíru směrem teda na Sardinii, tak to nikdy nepolevilo, to jako fungovalo furt, bohužel ne vždy se tyhle ty lodičky daly nějakým způsobem včas teda uhlídat, samozřejmě sbírali se teda až teda na pobřeží anebo potom už teda v našich vodách, kdy teda prostě nebylo zbytí a ty lidi museli být teda vyprovozeni teda na pevninu. Mm-hmm. Ale to byly lodě, které samozřejmě jezdily autonomně nebo jsou a není to, za to, není to prostě řízené nějakou neziskovou organizací, což není případ samozřejmě známých neziskovek, speciálně teda německých nebo španělské neziskovky, která už několik let brázdí Středozemním mořem a tam vyloženě na ně přímo teda byl ušitej ten novej dekret BIS, co se týče teda dekretu bezpečnosti, tak byl ještě rozšířen o právě tyto další restrikce vůči neziskovkám na moři. A tam to vyvrcholilo vlastně celá tato kauza posledních týdnů, dá se říct, právě tím neuposlechnutím zákazu vjezdu do teritoriálních vod Itálie neziskovky, německé neziskovky Sea-Watch, která teda s lodí vyloženě násilně, když se to tak vezme, přijela až teda k italskému přístavu na Lampeduze. Proběhlo to médii, stručně pro připomenutí, vlastně tato neziskovková loď
která má vlastně vlajku Holandska, má holandskou vlajku, ano. Nizozemí, na palubě teda s německou posádkou, německá neziskovka, jeli naložit, protože o nic jiného se nejedná, k libýským břehům migranty. Je samozřejmě, dá se říct, i důkazy, jsou důkazy teda, že když se prostě na tom moři žádná neziskovka nepohybuje, tak ty čluny prakticky skoro nevyjíždí, jo. Takže tam je opravdu ta spojitost s těmi pašeráky na pevnině, protože si dávají echo a jistě teda to není zadarmo. A je to organizované všechno? Všechno je organizované stoprocentně, protože to potvrdil i vlastně admirál té libýské pobřežní stráže, že teda jako Itálie musí dokázat to, aby tam ty Itálie, Evropa, aby tam ty neziskovkové lodě nejezdily, protože nakonec toho je závod vlastně, že jo, kdo přijede dřív a jako je to vyloženě o tom, kdo je dřív naloží. A samozřejmě, kdo bude kasírovat. Ano. Co se stalo teda s tou první teda lodí, která vlastně vyprovokovala celý ten skandál a dá se říci politický skandál v tom teda byl, tak vlastně tato loď nabrala migranty a zřejmě si teda mysleli, jakože jim neodpoví, libýská stráž odpověděla, dostali přidělený přístav a těm teda odpověděli, že tam teda neodvezou, že prostě pro ně ten přístav není bezpečný a že v Libii zuří válka. Samozřejmě Libie není Česká republika, není Itálie, není Rakousko, problémy tam jsou, ty problémy nejsou úplně malý, ale zase kde vidíte ty prchat Libijce. To ne. A dokonce i Tunisko nabídlo přístav tady té lodě Sea-Watch 3. Přesně tak. Takže odmítli, jo, tohle to jsem chtěla jenom říct, abych nezapomněla, protože potom, jak budu povídat dál, já to ještě jednou budu chtít určitě zopakovat, protože to je důležitý fakt, jo. Tím právě všechny tyto neziskovky argumentují, že v Libii je válka, ale vy nevidíte jediného Libijce prchat. Jo, jedinýho. Takže jenom, aby jsme to dali do kontextu. Takže nejedná se o lidi prchající před válkou, ale lidi, které de facto někdo naverboval a kteří jsou připraveni k tomu, aby se tímto způsobem dostali do Evropy. Ano, tak samozřejmě řešil se tento případ, když teda neziskovka Sea-Watch odmítla Libijcům přistání, takže nakonec teda byl k dispozici tuniský přístav, jenomže ten se jim taky nezdál bezpečný. Jo, takže já nevím, teda miliony turistů. Každý, není v Evropě. Akorát, že není v Evropě, no. Takže těch miliony turistů, prostě, který jezdí celoročně do Tunisu na dovolenou, přistávají tam obrovské vyhlídkové lodě, že jo, takže jako to zřejmě asi není tak podstatné. Ale prostě pro tu neziskovku je to není přístav, který by byl bezpečný. Takže samozřejmě i přes zákaz, striktní zákaz, který přišel teda z ministerstva vnitra italského, tak neziskovková loď se napřímo vydala teda k Lampeduse. Tam nějakým způsobem teda jezdila asi 2 týdny, protože prostě ten zákaz tenhlekrát neprolomila nějakým tím srdcerivným příběhem a vyprávěním a tak dále. Za tu dobu už mohla dokonce projet až vlastně do přístavu Německa nebo Holandska, že jo?
a ne teda být před Lampedusou. Je to naprosto účelové. Jednalo se o to, že se prostě muselo přistát v Itálii a je to atak vyloženě vůči této vládě, vůči Lize a Matteovi Salvinimu. Uh-huh. Je to vyloženě řízený proti němu. Je tady vidět i na přístupu Německa, o co vlastně jde. Kdyby jim skutečně šlo o to, aby ti lidé přistáli a byli v bezpečí, tak mohli, jak jsi sama říkala, dojet až do toho Německa, ale o to nešlo. Takže i Německo de facto stojí proti zákonům, které platí v Itálii. Ano, je to opravdu organizované vyloženě proti této vládě a speciálně teda proti Salvinimu, to je řízené. Chtějí ho diskreditovat, chtějí, aby lidé, kteří volili Legu a třeba ani nejsou z Legy, jo, jsou to třeba lidi, kteří nejsou v žádné straně, nejsou ani nějaký třeba aktivní v nějaké straně, ale prostě jsou to obyčejní lidi a viděli, že on slíbil něco a začal to dokonce dodržovat, začal opravdu pracovat, takže mu dali ten svůj hlas a tady vyloženě chtějí ukázat, že on není schopen. No ale ona se, ta Karola, chovala vlastně jako teroristka. Tam došlo k ataku s pobřežní hlídkou policie. Ano. Samozřejmě došlo dokonce k dvou porušením. Nejdřív teda se vydala přímo teda z těch mezinárodních vod, se vydala do těch teritoriálních vod, kde teda neuposlechla alt vlastně finanční policie a až teprve nějakou vzdálenost od břehu se jim podařilo tu její loď zastavit. Ano. Takže ona vlastně parkovala, dá se říct, v těch teritoriálních vodách s tím, že teda si myslela, že během chvilky se to vyřeší, protože už je tam, chudáci všichni, že jo, tak dále. No, jenomže ono se to nějak neřešilo tak jako rychle, jak ona by si myslela, ale začala tam vlastně, a teď bych se zastavila, u tohohle toho vlastně dní, nebo těch třeba 24 hodin, kdy ona byla teda s tou lodí v těch teritoriálních vodách, nedaleko pobřeží. No a teď vlastně povstali lidi, dobroláskaři, pravdoláskaři, sluníčkáři, liberálové. A přesně tak, progresisti a tak dále. A najednou se to začalo sjíždět všechno na Lampedusu, kde teda se dělali jako nějaké protesty proti prostě vládě, proti Salvinimu a že se musí ty lidi nechat vylodit a že se prostě musí povolit všechno. Teď samozřejmě nesklamal ani Leo Luca Orlando, který tam začal v tom Palermu vyzývat, jako že prostě ten jeho přístav je vždy otevřen a chtěl tam dělat nějaký památník pro tu Karolu přímo, jako div, já jsem čekala jenom, že pojmenuju hned ulici po ní nebo něco takového. No, absolutně neskutečný panoptikum, fraška a jako kolikrát se to opravdu nedalo ani komentovat. Samozřejmě nezůstal stranou ani starosta Neapole, de Magistris, který nakonec, a k tomu se dostaneme, prohlásil, že udělá vlastní flotilu. Jo, ale to řeknu, když tak jako potom chci zůstat na té Lampeduse. No a co se nestalo? 5 poslanců Partito Democratico, demokratické strany, bývalé vládnoucí proimigrantské strany, se vydalo na palubu této lodi, která evidentně porušila zákony Itálie. Oni se vydali na tu loď a předváděli se tam teda před televizníma kamerama a zůstali teda na té lodi s tím,
že byli na té lodi přítomni, když teda druhý den ta Karola Raket udělala briefing vlastně s posádkou s tím, že chce teda násilně vniknout do, jako přímo na, do přístavu. Ano. Jo, a teď si to vemte, to jsou, tam byli přítomní poslanci, 5 poslanců pro imigrantské strany PD, zkrátka teda demokratická strana, a oni v tom nezabránili. Jo, poslouchali tam, usmívali se, nadšení, že jo, já nevím co, všechno, dokonce se tam i tím chlubili, nicméně byli na palubě, když se rozjela loď, kolos, obrovský kolos, oproti vlastně tomu člunu, hlídkovému člunu finanční policie, který teda samozřejmě, když viděli, že se rozjela, tak chtěli jako zabránit k tomu, aby teda tam vjela, do toho vjela přímo do toho přístavu a, na, a k tomu můstku teda. Načež teda vlastně ta loď se tam na ně řítila a tam teda pochopili, že prostě musí nějakým způsobem honem odtamtud pryč, protože opravdu tam bylo reálný nebezpečí, že je namáčkne prostě na to molo. Tam jsou záběry, videa, které jistě mnoho lidí, kteří nás poslouchají a zajímají se o to, tak to jistě viděli na internetu, že se i odstrkovali ručně přímo od té lodi, která vyloženě tam na ně jela, byla se vrazila do nich a opravdu tam vyprávěli ty finančníci, že tam opravdu byly chvíle, kdy opravdu měli strach o život, protože kdyby se jim nepovedlo odtamtud s tou lodí odjet, tak by prostě skončili namáčknutý a potopili se. Jo, takže tam byl vyloženě tento atak, který potom samozřejmě slečna Karola, já se budu vyjadřovat slušně, na mé myšlenky není naštěstí v rádiu vidět, tak teda potom, co byla zatčená, dána vlastně, nebo poslána do domácího vězení, že jo, pár dní na té Lampeduze, tak potom, co jí teda přivezli do toho Agrigenta, pod který teda spadá ta jurisdikce té Lampeduzy ke slyšení, tak tam prostě řekla, no, že se omlouvá, ale že prostě je neviděla, takže to jako se stalo nedopatřením, že to neudělala schválně. A jako, že prostě to udělat musela, protože měla strach, že se jí tam začnou prostě sebevraždit ty lidi na té palubě. Ano, samozřejmě, jo. Vždycky se najde důvod ano. Takový. Potom teda, co, až ještě bych to třeba řekla k tomuhle přímo, potom samozřejmě jsem viděla prohlášení osob seriózních, to znamená politiků, a který teda vyloženě prohlásili teda, že na potom, co ty lidi teda vylezli, co prostě je viděli odborníci, že jo, lékaři a tak dále, tak na sobě neměli žádný stopy nějakého sebeponičování nebo nějakého prostě nějakých pokusů o něco takového. O sebevraždy přesně podobně. Tak. Ona je skutečně, ta Karola, to je nesmírně drzá teroristka. Taky vidím já. Kriminálnice a pašeračka, jak řekl Salvini. A Salvini řekl takové, že je to pirátka. Ano, a i kriminálnice. A byla jí vyměřena pokuta. Jak to vypadá s tou pokutou? Zaplatila jí? V Německu byla sbírka. Jo, no, totiž podle toho vlastně dekretu bezpečnosti BIS, který byl právě přímo jako k tomu nějak přidělený k těmhletěm neziskovkám, tak tam právě byly vymezeny pokuty od 10 tisíc až po 50 tisíc euro s tím, že tam potom ještě samozřejmě může dojít k zabavení lodi a tak dále.
No, mluvilo se asi o 16 tisících euro, nicméně to nebylo vůbec jistý a každopádně ta sbírka v pravdoláskařském světě začala okamžitě po tom, co ona vlastně vjela do těch teritoriálních vod, protože bylo už jasný, že jí ta pokuta hrozí. Ano. Jo, takže to dokonce tu sbírku v Itálii iniciovali právě i poslanci této proimigrační strany demokratické strany PD, Partito Democratico, což je absolutně skandální, protože taková očividná podpora nezákonnosti, to je opravdu něco nemyslitelného. Na naše poměry je to vlastně ČSSD. Ano. Takže můžeme říkat socani. Socani, přesně tak. Takže ta podobnost tady je. Ano. No, nicméně, ano, ta podobnost tady je. A takže to byl takový ten první, to bylo takový to první panoptikum týkající se teda Sea-Watch, lodi Sea-Watch 3, kdy teda samozřejmě po tom slyšení v Agrigentu vlastně soudkyně Vela ji propustila na svobodu, protože se jí zdálo, že opravdu nemohla nic jiného dělat, že zachránila ty lidi a prostě litovala toho incidentu, upřímně litovala toho incidentu, který se stal, když ona neviděla tu loď a tak dále a tak dále. Karola ale zažalovala nebo hodlá zažalovat Salviniho kvůli tomu, že ji označil pirátkou. No, pirátkou určitě, a nejenom pirátkou, jako dá se říct, jako to slovo, který on i další použil, tak to je něco jako, dá se říct, jako usmrkanec, jo, prostě, ale jo, v tom smyslu prostě, že to ale to on by se vyjádřil samozřejmě vůči komukoliv, ano. Jestli by to byl chlap nebo ženská, tak to by bylo jedno, jo. Prostě to jsou opravdu, vemte si, že to je 30-letá holka s dredama, která vlastně celé život nic jiného nedělala, než tamhle někde po různých misích a Greenpeace a tohle a tamhle. Takže žádná pořádná práce, ale vlastně se pochází, přeživuje nějakým pochází způsobem. Z bohaté rodiny, ano. Tatínek jí koupil byt tamhle v Anglii, že jo, a, což o to už může být i její věc, že jo, ale jde tady o to, že ona sama tak strašně se naimplantovala tyhle ty určitý věci, které dneska se právě cpou studentům a i dětem, že jo, do hlavy, že mi řekněte, co to je za člověka, když prohlásí, což ona byla, jako její prohlášení, že se stydí za to, že je Evropanka, že je Němka, že pochází z bohaté rodiny, že mohla studovat na třech univerzitách a že prostě se za to stydí, protože ostatní na celém světě nemají tak stejnou jako možnost vlastně, nebo stejné možnosti, jako měla ona, že jo. No to je absolutně zcestné. Mm-hmm. Ona de facto bojuje za lidská práva bez jakýchkoliv pravidel. No samozřejmě, jinak by jsme se tady bavili úplně o něčem jiném. Ale víš, že mi to připomnělo naše klinikáře. No, tak jdeš vždycky od sociální centra, když se podíváte, jak ty lidi se oblékají a co dělají a jak vypadají, tak to vypadá prostě jeden naklonovaný jeden jak druhej, že jo? Je to fakt, to ono, kdyby tam byl Bartoš, tak by to vlastně bylo úplně to samý. Možná, že by se nerozeznali. Mluvíš o té podobě, co se týče těch dreadů. Přesně tak. No. Tak, takže dopadně takhle Karola samozřejmě po tom, co
co jí teda propustili, tak jí začaly růst ramena, protože než jí propustili, tak holka měla opravdu docela strach, musím říct. Mm-hmm. Že některé ty záběry, její speciálně teda záběry, které vyšly potom, když jí teda brali otisky a když jí fotili, jo, tak to se samozřejmě dostali do éteru i ty fotky právě od police, což bylo samozřejmě absolutně neskutečný, že jo, to z Německa prostě to opravdu kokrhali, teda jak je možný, že nějaká takováhle fotka oficiální může vůbec se dostat do éteru, takže jako opravdu do kavatí nepustili, tak na veškerých prakticky záběrech a fotkách i vidíte se s Kobou a prostě tak, jo, vyloženě člověk, který teda neví, jako jestli teda zřejmě to, co slíbili, protože věřím tomu, že jí někdo musel určitě ujistit, že se jí nic nestane, protože jinak by to ani člověk jako ona by to neudělala, protože samozřejmě jde o biznis, že jo, nejde vůbec o dobrodění, jako to nám nikdo nemůže tamhle vyprávět, že jde o nějaký dějství, že to jde vždycky jenom o biznis. Mě by zajímala... Ta posádka je zaplacená, nedělají to zadarmo, mají vysoký platy. Jasně. Jo, peníze vždycky se zatím musí hledat. Mě by zajímalo, co na to říká Salvini, jeho reakce na to, že ji propustili a vlastně jak to pokračovalo dál? Samozřejmě byl absolutně nepříčetný, protože vlastně spousta lidí, odborníků, a všech veškerých úřadů a všichni, co s tím mají co dočinění s takovým procesem, se mobilizovalo a dali úplně všechno pro to, aby bylo učiněno spravedlnosti za dost a hlavně, aby se dodržely zákony. A najednou se zjistí, že nějaký soudce řekne něco takového nebo vydá takový to rozsudek, jo. Takže samozřejmě tam ta reakce Salviniho byla teda s tím, že samozřejmě má teda, protože jinak to ani říct teda nemůže, že teda věří samozřejmě ve spravedlnost a v justici, že teda v Itálii je opravdu hodně spravedlivých soudců, ale někteří teda spravedliví nejsou a nebyl to soudní rozsudek s aplikací zákona, ale byl to politický rozsudek, protože bohužel v systému, soudním systému Itálie je ještě hodně soudců, který vlastně dělají, co vlastně ta demokratická strana, bývala vládnoucí strana, přikáže a ukáže. Tak ona také nadělala spoustu škody a byla u koryta dost dlouho. No, dokonce jsem trošku pátrala, takže dávám ještě to teda dokupy, ale viděla jsem, že už na ní bylo podána nějaká stížnost i před rokem, že úplně asi jako lílie čistá nebude, ano. Protože ono na každém šprochu, že jo, a, takže... Tam teda něco probíhalo, takže se ještě o tohleto se samozřejmě zajímám, protože jako nic není ještě u konce, jo? To ještě dlouho bude trvat tohleto. Jasně. Tady byli lidé zklamaní, že to dopadlo tímto způsobem. A v Itálii taky samozřejmě, mimo teda těch, kteří se tam producírovali na různých náměstích, to dokonce tyhle ty různý sluníčkáři a lidi teda patřící do různých sociálních center, tak udělali v několika městech dokonce na náměstích jakoby manifestaci na podporu Karoly Rakete. Jo. To bylo v Boloni, bylo to v Turíně, bylo to v Miláně, bylo to v Římě, samozřejmě potom tam na Molu, že jo, v Lampeduze, no, jako neskutečné. Mm-hmm. Takováhle podpora nelegálnosti, to opravdu neakceptuji. Samozřejmě, to je právě ta společnost bez těch pravidel, bez zákonů, to, co tady liberálové de facto chtějí zavést. Takže mezi tím, co teda byla puštěná Karola na svobodu a musela, tak Salvini ještě, já jsem totiž už tušila,
že to nebude tak jednoduchý, Salvini to tušil taky, protože ještě než proběhlo toto slyšení, tak on prohlásil, že eventuálně, kdyby opravdu nemělo se dostat jako za dost spravedlnosti, takže má připravený dekret na vyhoštění Karoly jako osoby nebezpečné a nežádoucí. A tam bylo vyloženě i nebezpečné, jako jo. Ano. Protože ona narazila, že jo, do... Samozřejmě ohrozila životy. Ohrozila lidí. Životy, ano, přesně tak. Takže i nebezpečné, nejenom nežádoucí, a tam to bylo vyloženě specifikovaný. Jo, takže jsem si říkala, takže to nebude vůbec jako žádná sranda, no, ale tak jako normálně lidi, kteří znají ten systém té Itálie, která tam byla, je a proti kterému se nějakým způsobem bojuje a snažíme se to dávat dokupy, tak vědí moc dobře, že tam jako žádné jednoduché věci vůbec jako nebudou. Nicméně ona teda odjela, abych teda se napojila na to, že teda musela čekat, měla mít včera 9. měla mít další slyšení, protože díky tomu zase se vracíme k tomu dekretu bezpečnosti BIS. Ona vlastně měla dvě paralelní jakoby žaloby tím pádem, jo? Ano. Protože tady se řešilo vyloženě to, že ona narazila teda na tu loď těch finančníků a to se řešilo právě v tomhletom prvním slyšení, kde teda to dopadlo, jak to dopadlo. A v tomhletom druhém slyšení se má řešit napomáhání nelegální migraci a neuposlechnutí lodi, válečné lodi. Ano. Jo? No, takže ona odjela, tam na sociálních sítích psali neznámo kam, protože byla strašně překvapená, že na těch sociálních sítích jsou lidi, kteří prostě mluví jakoby proti ní, že dokonce jí nadávají, tvrdí, že prostě se cítí ohrožena na životě, že někdo jí prostě nějakým způsobem taky vyhrožoval a tak dále, takže je prý ukryta na neznámém místě. Co to znamená, když se nedostaví? No tak jako ona by se dostavila. Pozor, jo. Ona byla furt v Itálii, ano. A ona se jako o tom nebylo, jako že by se nechtěla dostavit. Ale prostě Salvini nemohl poslat do Berlína. Protože soudce řekl, že toho 9. ona se musí dostavit. Tím pádem, i když měl veškerý ten dekret jako o vyhoštění podepsaný i z prefektury a se všem, tak soudce prostě rozhodl pořád tam v Agrigentu, že jako teďkon se vyhošťovat nebude, protože tam ještě musí toho 9. teda mít to další slyšení, takže ona někam na to neznámé místo, že jo, tak ta loď jela teda do přístavu Likáta, to mám přesně, to jí odvezli na pevninu, jo, takže to jsem si všechno naskrýnovala, vyhledala na tom mým oblíbeným monitorovacím programu a byla tam. Byla tam, jenže zároveň, to teď se dál napojíme na tu situaci, zároveň jakmile byla Karola zatčená, tak okamžitě vyjeli další dvě neziskovky. Ano. To jsme předpokládali totiž, to že, jsme to, všechno že k tomu dojde. Ano, přesně tak. To jsme předpokládali. Takže vyjela vlastně Mediterranean, jmenuje se to je to italská neziskovka. Ano. A je sformovaná právě z různých sociálních center. Jako chápete to? Sociální centra se dali dokupy, udělali neziskovku. Samozřejmě velí člověk, který vlastně no global, takže několikrát zatčen za různý agresivní vyvolávání a tak dále a drancování a prostě člověk, který opravdu jako není absolutně s čistým rejstříkem. Rejstříkem, jasně. Takže oni si udělali neziskovku. Mediterranea
Saving Humans se jmenuje. Vzali si plachetničku, protože jejich loď, která se jmenovala Mare Jonio, je ještě furt zabavena z minulé akce. Jo? Takže oni si najali 18-metrovou plachetnici a posádka 11 lidí a vyjeli. Mezitím přijela španělská neziskovka Open Arms a ta vyjela vlastně z přístavu Palma de Mallorca, takže ta vyjela dřív, než se, ale dostala se přímo jako v tu dobu, jako se dostala už jako do Středozemního moře přímo jako před teda mezi Lampedusu a libýské břehy. Ano. Takže Mediterránea tvrdila, že tam teda jede monitorovat, že jo, protože samozřejmě jako s plachetnicí se nedá, že jo, zachraňovat a tak dále, nemají prostě na to nástroje, tak aby jako lidi hned neříkali, že jsou to zase lovci, jo, jako lidi. No a Open Arms samozřejmě stačila naložit, to se řešilo, nicméně zůstaneme u Alexe, jmenuje se Alex, tato plachetnička, protože ta už u Líbie vyloženě, najednou, kde se vzalo, tu se vzalo, naložila zase nějakých 50 lidí, že jo. Takováhle plachetnice, která opravdu nemá absolutně žádný vybavení. Na to kapacitu. A teď o co šlo? Šlo o to, o čem jsme mluvili, nebo o čem jsem se zmínila a co řekl teda admirál vlastně libýské pobřežní hlídky. Šlo o to, kdo si je vyloví dřív. Nebo? Ano, tak. Jo? Jsou videa, samozřejmě první zprávy. Zachránili jsme tamhle tonoucí a já nevím co všechno. A teď, aby se pochlubili, to je vždycky zajímavý, jo, to je dobrý kontrolovat vždycky právě ty jejich sociální sítě přímo, protože oni se musí pochlubit, oni to nevydrží, oni jsou takový ty, že jako myslí až potom, jo, takže oni se musí pochlubit prostě, jaký jsou jako dobráci, takže teď tam prostě koukáte na video, který já samozřejmě okamžitě stahuju, protože nevíte, jestli náhodou nezmizí třeba, nebo fotky, že jo. A vidíte tam prostě nafouknutý člun absolutně bez vady s tím, že tam teda jsou na něm ty lidi. Jo, ale jako nejde o žádný prostě, že by se člun potápěl nebo že by byl porušen nebo že by se vyfukoval, absolutně nafouknutý člun bez jakékoliv vady. Jo, a tomu se neříká záchrana, protože ty lidi byli nebyli v ohrožení života, byli naloženi. Teď někdo řekne, no jo, ale oni byli tamhle někde daleko na moři. Byli 12 mil od byli pobřeží. Přesně 12 mil od pobřeží. Co ukládá řád, námořní řád, že když teda náhodou někdo jede okolo nějaký lodě, která by mohla mít teda potíže, tak samozřejmě, jestliže není vyloženě v přímém ohrožení života ta loď a loď, která jede okolo, není přizpůsobená na to, aby tolik lidí naložila, tak vydá teda signál o pomoc a čeká až do příjezdu vlastně té správné lodě, která má to teritorium v té kompetenci. Což se samozřejmě nestalo, protože sami prohlásili dokonce ve videu, že jedou, že se snaží co nejrychlejc přijet, že mají jako vizuální kontakt a že jedou honem rychle, aby tam byli dřív než Líbíci, kteří už jsou na cestě. Ano. A v případě právě této plachetnice Alexe tam byly 5 minut po nich. Jo? Mm-hmm. A dokonce i přes vysílačku říkali prostě, aby jako počkali, že oni už jedou a tak dále. Takže tam to byl opravdu jako závod, jako aby jim je ukradli. Ano, ano. Aby jim je prostě ukradli.
A sami řekli dokonce zase v dalším videu asi 3 dny potom, takže to máme samozřejmě, okamžitě jsme to bylo i v televizi a všichni jsme to stahovali a tak dále. Takže řekla sama ta jedna z té posádky, že no tak jako my jsme je zachránili, ale jako to my jsme viděli, jako že se ten člun nepotápí. Ale my jsme je museli honem naložit dřív právě než ty Libyjci, právě proto, že oni by je odvezli zpátky do Libye. A nebyly by z toho žádné prachy, říkám já. No, takže vyloženě i tyto prohlášení samozřejmě svědčí vyloženě o tom, že vždy, když o nich mluvíme tak, jak i o nich mluvíme my, tak máme prostě pravdu, protože to je realita. Tady nejsou žádné domněnky, tady není žádná spekulace, nebo jako jestli to tak možná je, nebo není. To mohlo být třeba první rok, kdy ten fenomén nějak začínal a ještě nějak se jako nevědělo, že to bude takhle dál a že to bude ještě růst, jo. Ale dneska už přesně víme, jako o čem mluvíme a je to i teda samozřejmě potvrzeno ze všech břehů, když to tak řekneme, od těch Jasně. autorit, že jo. Ano, je to kšeft s lidma. No, takže samozřejmě Alex eventuálně teda tato lodička, ta by eventuálně taky mohla přistát, že v Libii, ale to ne. Ona musela jet na Lampedusu, takže jeli na Lampedusu přibližně zase 24 hodin potom, co udělala Karola, tak to udělali to samý. Ano. Prostě řekli, že vyhlašují stav nouze, no a teďkon co? Samozřejmě z Itálie okamžitě vyjela loď a přivezla jim veškerý jako vodu a jídlo a humanitární výpomoc a všechny věci, které oni potřebovali. S tím, že polovinu toho oni odmítli. Prosím tě. Tvrdili, že se to nevejde na loď. Jako a jednalo se opravdu o hodně velké množství všeho možného, s tím, že oni samozřejmě potom, nějakou dobu potom prohlásili, že jsou bez vody a že tam nejsou toalety a že je to neúnosná situace a že prostě jedou. Hmm? No, pak přijeli. No, a jak to probíhalo tentokrát? No tak loď je zadržená a ano. Je tam 65 tisíc pokuta. Aha, tak to bude asi další sbírka nějaká, ne? No. V Německu jsou takový aktivní v tomhle směru, tak by jim mohli pomoct. No, nebo Karola ta vybrala přes milion, že jo, ta by jim mohla dát drobek, že jo, ze svýho. Moniko, prosím tě, oni už ty neziskovky tolik nevybírají, protože ten program, nebo prostě to tam Salvini, to tam jaksi stenčil ty dávky, dotace, ty dávky tady těm neziskovkám, takže oni si zřejmě tímto chtějí zvyšovat svůj příjem. Dokonce ta Mediterránej taky řekli, že udávají Salviniho a řekli přímo, že to udělají proto, aby si udělali nějaký prachy. Aha. Aby si vydělali. Tak je to tak, za vším hledej peníze. Ale ty tam vyloženě řekli, jo, jako to není žádný spekulace, že to udělali, protože ne, tam to prostě prohlásili. No, jo? No tak to je neskutečná drzost. Neskutečná drzost, samozřejmě. No, jako takhle začali to probírat noviny celého světa, že Karola bude, ještě se teda k tomuhle vrátím, že jsem neřekla, co na to řekl vlastně Salvini, že jo. Takže že Karola bude prostě, že udá za to, co řek voní Salvini vošklivýho, jo. A ten Salvini samozřejmě na médiích řekl, no tak už se třesu, teda jako. Já mám tady co dočinění s mafií a s Ndrangedou a Kamorou a tady jim sbírám prostě jejich vlastně domy a pozemky, abych je navracel lidem a budu prostě se bát nějaký Karoly, že jo. Prostě má pro strach uděláno. Přesně tak.
Jo, no. Takže tohle to bylo docela fakt jako... No a co s těma, migrantama, který vyklopili? Bo jak to dopadlo? No tak samozřejmě byli rozvežený do určité, do různých míst, teda do různých těch táborů, dá se říct, že jo. A potom tam byli ještě vlastně dál, no a dál se vlastně čeká, co, jak se k tomu postaví, ano, samozřejmě. To samé vlastně se stalo potom, že jo, s neziskovkou, která vyjela, o té jsme ještě nemluvili, jenom jsme ji nominovali, a to byla CA, je vlastně Alan Kurdi, která vlastně už naložila taky, pořád stejným způsobem zase, ano. Byl tam člun, bylo to fotografie, první fotka, jakmile se ukázá, hned print screen, všechno, člověk nikdy neví, a samozřejmě byla plná pouze mladých mužů. Jenom prostě, když jste to viděli, tu fotku, to byly jenom muži. Ano. Tmavé pleti. Žádný Libijci. Opět žádný Libijci. A byli to opravdu mladí muži. Jo? Tato loď teda je naložila zase z neporušeného člunu. A pozor, tento člun měl dokonce motor a funkční motor, jo. A to je absolutní anomálie. Jako tam vyloženě musela proběhnout nějaká komunikace přímo s těma, kdo je poslal z pevniny. Ano. Což zase potvrdil admirál libyjské pobřežní stráže. Já tady nebudu komolit jeho jméno, ale napsala jsem to teda na Facebooku, jak se jmenuje, a i v článku. A tam vyloženě řekl i nejenom on, ale i další odborníci se shodli na tom, že absolutně nemožný skoro vidět vizuálně takhle v brzkých ranních hodinách, to bylo po 6. hodině, že jo, na moři, na širém moři, jeden gumovej člun. Bylo by to možné zachytit, kdyby tam byla flotila nějakých 10 člunů. Jo? Ano. Protože už by to bylo těleso, který by bylo celkem jako větší, viditelné. Ale identifikace takového malého plavidla absolutně je vyloučená. Vyloučená záležitost s tím, že dokonce ten člun byl neporušený, motor funkční, já nechci říct benzín, protože nevím, jako ten motor, na, jak se tomu říká, palivo, ano, měl palivo, jo. Takže plné nádrže. Takže nádrž měl, jako funguje. Akorát prej neměli teda navigační systém a nerozuměli navigačnímu systému. Takže oni si tam prostě úplně náhodou našli, když to tak vezmeme v uvozovkách, neviditelný člun, v realitě neviditelný člun, který samozřejmě našli úplnou náhodou. Jo? Takže to naložili, jeli samozřejmě k Lampeduze, kam jinam, protože do Libie oni přece jako nebudou ten člun, jako ty lidi vozit, že jo? I když dostali samozřejmě vždycky k dispozici přístav. Jasně. Jo, Tunis ten taky není v Evropě, že jo, takže tam se to taky nepoveze. Takže zase na Lampedusu. Tato loď teda zůstala, i když jako zřejmě nechtít, se dostala za určitou vzdálenost, teda za hranice teritoriálních vod, což jsem samozřejmě vysledovala, ale jako vrátila se zpátky a zůstávala na hranici vyloženě těch teritoriálních vod, kde teda se nepokusila o proražení vlastně toho zákazu a té hranice a jednalo se nějak a jela na Maltu. Ano. Jela na Maltu a na Maltě s Maltou začala vyjednávat. V prvních hodinách, co parkovala, řeknu, kotvila, bez narušení samozřejmě teritoriálních vod Malty,
ale v poblíž, kotvila poblíž, tak probíhaly teda jednání. Samozřejmě Malta řekla, že ani náhodou prostě, že jako k ním nepojede nic prostě. Ale najednou se stalo, že teda evropští nebo státy, evropské státy, jako Salvini mu ne, ale tomu maltskému Muškátovi, mu říkám Muškát, on je Muskat, ano. Jo, takže Muškátovi, okamžitě přiběhli všichni na pomoc, takže dokonce hned 5 států řeklo, že si je mezi sebe rozdělí. Ano. A s tím, že na Maltě zůstali jenom 3 a to jenom proto, že museli do nemocnice. No vidíš, jako jak taková rychlovka, jako no. Pro někoho jo a pro někoho ne. Jo. Tam vyloženě opravdu, opakuji, probíhají ataky a boj vyloženě proti Lize a Salvinimu z tohohle toho hlediska. Je to cílené. Je to cílené, je to organizované a je to cílené. No a pak jsme se dozvěděli ještě, že byla další loď, ale tu se podařilo vrátit právě k těm libijským břehům. Jo, samozřejmě potom libijská stráž dokonce 2 lodě už našla a odvezla zase ty lidi zpátky, zachránila je a odvezla je zpátky. Jasně, takže ještě stačila odchytit v těch teritoriálních vodách. No tak oni tam zrovna možná nějak nebyli moc blízko, že jo, protože vlastně Sea Watch 3, že jo, ta nemohla být. Alex ten, že jo, plachetnice, ta je zadržená. Alan Kurdy právě vykládal, že jo, u Malty a jako nebylo to asi technicky proveditelný tam stihnout si pro ně zajet. Tady u nás poslanec Ondráček prohlásil, že by bylo potřeba ty lodě potápět. Hned se ozvali takový ty dobro, když to řeknu, serové. Že moje oblíbené slovo, že nedovolila jsem si ho tady vyslovit. Odsuzovali to samozřejmě a dokonce tedy někdo řekl jako s lidma a tak dále. Ne, on nemluvil o lidech, ale o těch lodích, že by se měli potápět. Ale ono se to děje. Jako kde normálně to je v nařízení, že jakmile se ty lidi přeloží na loď, jako to, tak tohle je nařízení, že ten člun se musí potopit. To se děje už několik let. Ano. Proto taky vidíte, že třeba zrovna v tom videu, když šli teda nabírat vlastně ta Mediteránea, ty lidi, tak jeli okolo právě nějakého píchnutýho, prasknutýho člun většinou, jako oni okamžitě řeknou, že tam určitě jako ty lidi nepřežili, že tam určitě bylo 50-60 lidí, ale většinou jako on se ty gumový člun hned nepotopí, a když nemá, že jo, motor, protože ten kolikrát, nebo většinou vlastně ty pašeráci si ho vyháknou, použijou znova, že jo, mm-hmm. a ty gumáky z Číny, co si nechávají e-shopem vozit, posílat, ano. Jo, protože jako tam je zakázáno s tímhletím obchodovat, jo, mm-hmm. to posílají prostě opravdu z Číny, to přichází a e-shopem se to platí. Moniko, jak dlouho trvá na takovém člunu přejezd z libijského pobřeží na Lampedusu? No to je absolutně nemožný, protože to je člun jako vyloženě jako záchranářský člun a ne člun, který by mohl, který by byl jako k zdolání k této vzdálenosti vyloženě vyroben, jo. Jasně, to jsou čluny, které by prostě tyhle ty, na kterých oni ze kterých jsou. Je překládají. Ano, ano. Neřeknu za to, překládají. Tak ty jsou vyloženě určený k tomu, aby byly na lodi eventuálně, když se stane něco, aby teda na tom člunu pobyli a čekali teda na záchranu, že jo. Mm-hmm. Takže jako oni dopředu vědí, že je absolutně nemožný na tomto člunu se dostat přes to moře. Jo? Jasně. A k tomuhle se vyjádřil zase jeden z vyšších šarží teda námořnických, teď zase nevím přesně, nebudu tady nějak mylně říkat nějakou jeho jméno anebo hodnost, ale ten se vyjádřil k tomu námořnímu zákonu, o kterém
prostě všichni teda sluníčkáři volají, že by musel, že by se měl jako změnit, že ty lidi mají právo prostě a tohleto. A ten právě se vyjádřil k tomu, že ten zákon je naprosto v pořádku, protože vlastně taková ta záchrana na tom moři je vlastně v zákoně zakotvená s tím, že teda, když si představíme situaci, že jede loď po moři a vidí prostě plavidlo, které je náhodou, jo, že se prostě něco stalo, nějaký defekt nebo něco a má prostě problémy anebo se potápí, tak samozřejmě naloží, pomůže, mm-hmm. jestliže teda se potápí, samozřejmě naloží lidi a odveze je do prvního bezpečného přístavu, který před libýskými břehy, když teda nebudeme mluvit o Libii, je Tunis, tam, kde jsem zrovna viděla na satelitu parkovat jednu velkou, krásnou výletní loď. Takový ty města na vodě. Ano, jo? Ty obrovské lodi. Ano. Výletní. Přesně tak. Takže o to jde. Ale pozor, tady je právě to, co on dodal k tomu, protože tohle to, co jsem řekla, to víme všichni. Ale on to ještě dobře vysvětlil tak, jakože vlastně ti, kteří vlastně od té pevniny odplouvají již a jsou již trosečníky, protože je jasné, že nasedli na plavidlo, které nemůže se dostat do cíle, tak pro tyhle ty lidi ten zákon opravdu dělaný není. Tam už se opravdu jedná o pašeráctví. Ano. Tam se jedná vyloženě o organizovaný zločin. Ano, je to jasný. Jo, takže nějaký takový to, že všichni musí se tam jezdit zachraňovat a že neziskovky je tam musí zachraňovat. Koho budou zachraňovat? Oni tam nejedou zachraňovat, oni tam jezdí nakládat. To je ten rozdíl. No, kdo tohle nepochopí, jenom neinformovaní nebo zdegenerovaní, hloupí, anebo schválně, protože se tady jedná o zločin, zlikvidovat Evropu, zlikvidovat Itálii, prostě zlikvidovat tady civilizaci. Jako všichni si musí uvědomit, že to, co se dostane do Itálie, že jednoho krásného dne skončí i u nás. No tak ono už tomu tak je. Protože tady se opravdu tlačí a v Bruselu nebo prostě Evropská unie a tak dále, jsou tam síly, které stále tlačí a ještě se samozřejmě nikdo nevzdal toho, že by chtějí dokázat to, aby i my jsme byli ta protestující V4, aby i my jsme plnili teda kvóty a brali si teda ty lidi, který oni přeloží a přivezou. Jo, takže tam opravdu, jako kdo tohle si myslí, že se to týká třeba jenom Itálie, tak to není vůbec pravda. To, co se děje v Itálii, se už hodně dlouho týká nás všech Evropanů. Bohužel někteří lidé to stále nepochopili. A do té doby, dokud sami se v reálnu nesetkají s takovou situací, že budou multikulturně obohaceni, tak do té doby prostě budou pořád jako pštrosy, kteří strkají hlavu do písku. Určitě. Když si někdo myslí, že se ho to netýká, tak jako to se opravdu mýlí. Teď se stal prezidentem Evropského parlamentu Ital Sassoli. Co myslíš, pomůže v tom? No tak jako když jsem viděla, že se stal prezidentem Sassoli, tak mě vypadly oči na ten internet a jako chvilku jsem vyloženě si myslela, že se jedná o nějaký fake news, protože samozřejmě to není, nebo jak bych to řekla, není to kompatibilní teda s těma s volbama jako takovejma, kdy teda socani, protože on je právě členem Partito Democratico, demokratická strana, ex-vládnoucí strana Itálie, bývalá vládnoucí strana Itálie, proimigrantská strana, takže když jsem teda viděla, že jako je tam on, tak jsem si řekla, aha, jasně, no, takže ta osa se prostě nepohla, oni to nedovolili. Přesně tak.
No, tady je to taky, že strana, která neuspěla, de facto ovládá ministerstvo vnitra a tak dále. Ano. Jo, to je prostě tady, ten evropský, bruselský trend. A jsou to zase socani, že jo. Přesně tak. Prostě oni tohleto mají, společný. No, a dokonce, ono se to o tom samozřejmě asi tady zřejmě nepsalo a já jsem opravdu neměla čas vyloženě sledovat veškerá i média, teda, protože samozřejmě měla spousta jiný práce, ale oni nám nedovolili jako té frakci, kde je Marine Le Pen, kde je Salvini, kde je SPD, Tomio Okamura, prostě tý nový ID frakci, nedovolili postavit do kandidátky Máru Bizotto, jako která se ucházela, kterou teda vybrala ta frakce, aby se ucházela o místo předsedkyně. Mm-hmm. Ano, oni tam byli dokonce. Oni je vyloženě jakoby prostě bypassovali, jak oni je úplně prostě vyřadili. Ano. Ne, vůbec absolutně žádná. To je skutečně diskriminace. A já jsem ještě, když jsme byli u těch uprchlíků, tak jsem se chtěla zeptat. V roce 2018 bylo v Itálii 185 tisíc imigrantů a v roce 2019 napočítali, že jich je 108 tisíc. A to počítali ty, kteří dostali azyl? A to nevím, to nebylo jasně řečeno, ale ti lidé tam byli. A už tam nejsou. A tady vlastně je ten propad de facto necelých, teda 78 tisíc migrantů. Kam zmizeli? No, tak když to vezmeme úplně od začátku, teda této, budeme tomu říkat, imigrantská krize třeba, nebo invaze, tak vlastně do té Itálie se dostalo 700 tisíc migrantů. Samozřejmě někdo dostal teda jeden z druhů azylu, protože samozřejmě ta bývalá vláda udělala tři typy azylu, což absolutně potom po kontrole ty neměli vůbec nárok, jako na většina jich neměla vůbec nárok. Z celého tohohle toho počtu mělo nárok, když asi 7%, ale zaokrouhleme to i na 10%. Samozřejmě bychom tady nemluvili o žádné invazi, o žádné krizi, protože těch lidí by bylo opravdu o hodně méně. Mm-hmm. Nicméně, za tento poslední rok mnoho osob bylo vyhoštěno. Mm-hmm. To byly ty nelegální, že jo, samozřejmě, nelegálové. No a potom samozřejmě ti, kteří se chytili při nějaké činnosti, jako by pseudo-imámové a nějaký teda, který teda třeba chodili dokonce do těch věznic, ten žihadismus nějakým způsobem porsévat, že jo, a tak dále. A lidi, kteří teda za poslední období tohoto roku, nebo v tomto roce, protože to právě přišel v platnost i právě ten první bezpečnostní dekret, kdy teda i při malém nějakém kriminálním činu i krádeže ten člověk okamžitě musel jako být teda deportován. Samozřejmě ti, kteří jsou identifikováni a ti, kteří ty jejich státy teda berou. Něco si asi zřejmě někdo rozdělil, mm-hmm. jo, protože tam nějaký ty smlouvy ještě z roku 2015, který udělala bývalá vládnoucí strana, ještě furt jakoby byla v platnosti. No a spousta jich uteklo. Ano. Spousta jich uteklo, hodně velká část uteklo a to z různých důvodů. Samozřejmě z důvodu, že chtějí teda se dostat na sever nebo se chtějí dostat do určitých částí Evropy, kde třeba mají i nějaký příbuzný anebo kde mají třeba nařízeno, že se mají dostat. Ano. Tohle to bych jako k tomu v klidu. Opět je to organizované. V klidu to jako tento dodatek řeknu. A pro ně to bylo velice jednoduché, protože samozřejmě doteďka ty centra
kde teda jako identifikační centra, že jo, a různé tábory jejich a nebo podle toho, detenční, kam si je. No, to ani není detenční, protože to je už potom zase ten detenční jako v Itálii doteďka tak nějak moc nebyl. Teď teda jako máme vyhošťovací. Ano. Jo? Ano. A ten už tak funguje, jako že tam nemají teda volný pohyb. Když už teda jako musíme se dostat teda na identitu toho člověka, který je teda určený k tomu, aby se poslal zpátky domů. Ale prostě místa, které si pronajali někde nějaký ty neziskovky, které na nich lukrovali, že jo. Takže ty nebyly nikdy uzavřený jako hermeticky, nebo že by prostě nemohli chodit ven. Oni měli absolutně vždycky volný pohyb, jo. Měli vyloženě volný pohyb. A takže oni mohli během té své vycházky, některý teda místa třeba si určili, že třeba nějakou večerku, jo, že musí teda se vrátit, ale jako ty lidi byli absolutně nekontrolovaný a nekontrolovatelný během no. toho dne, co kde byli, kam do, ty si mohli dojet vlakem někam, že jo, cokoliv. Většinou teda spousta jich je u rozesetých ještě do dneška před supermarketama, pekárnama a nějakýma obchodama, kde teda mají nataženou ruku a myslí si jako, že jim že patří braj. Prostě, že nutně musí dostat to euro z toho ano, vozíčku a tak dále. A to jsme tady probírali už. A to jsme tady probírali. Takže, a to je taky organizovaný, ale jo. Mm-hmm. To je taky organizovaný tohleto. Je to vlastně takové tom je někdo terorizování občanů. Oni mají ty svoje teritoria, že jo, a to mě někdo i rozváží. Tam ještě mm-hmm. z nich jako má jeden jako něco navíc, jo. Takže jasně. I tohle je organizovaný, ta žebrota. Ještě někdo je pase. Jo, jo. No, takže ty motivy těch čísel, které jsou nižší, tak těch je několik. Tak, jak jsme to teďkon řekli. Ano. No a pak se můžeme, já nevím teď, jak jsme na tom s časem. Tak my už přesluhujeme. My si dáme aktivní, takovou... jo. No, tak je to zajímavé. A potom se dostaneme teda na tu Karuminio, že jo. Dobře, takže vážení a milí posluchači, my teďka si dáme přestávku. Martin pustí nějaké pěkné písničky a... Monika se svlaží ústa, neboli hrdlo, takže za chvilku jsme tady zase zpátky. Tak, hezký večer, skupina Future Breeze Keep the Fire nám odpálila druhou část z pořadu s Monikou Piony. Já už tady opět vítám opět naše protagonistky Soňu Zikmundovou a našeho hosta. Hezký večer. Ještě jednou hezký večer, vážení milí posluchači. Hezký večer. Tak Moniko, jsme tady zpátky a my jsme ještě úplně neuzavřeli téma migranty. Já jsem se chtěla zeptat na Mineo, to je vlastně centrum v Mineu, které bylo největší centrum, ano. Které bylo zavřeno. Ano, přesně tak. O to jsme usilovali opravdu několik let. Dokonce v roce 2017 Matteo Salvini na protest šel přečkat noc do tohoto centra, nechal se tam ubytovat, takže to byly opravdu snímky a záběry, jako to opravdu teda bylo něco. Nicméně, jenom aby si lidi uměli představit, co to bylo, to nebylo žádný nějaký obrovský stanový tábor nebo něco, to byly krásný domky, rodinný domky nebo dvojdomky se satelitama, se veškerým vybavením, protože předtím to bylo vlastně městečko, které měla v pronájmu vlastně americká základna, letecká ano. základna, jo, vojenská. Takže tam bydlely rodiny a jako opravdu luxus. Jasně, zaměstnanci. Obrovský luxus. Jo, takže do toho teda potom dali ty migranty, jakoby identifikační centrum. Mezi tím, co to existovalo, tak se tam stalo spousta skandálů, přišlo se tam na nějaké různé falešnosti, byli tam i obviněný samozřejmě z nějakých těch neziskovek napojených teda zase na tu italskou levici. Ano. Jo. A dokonce, a to opravdu bych chtěla připomenout,
jak jsem mluvila právě o tom předtím, než jsme si udělali přestávku, že oni mají vlastně ale volný pohyb, jo, přes ten den. No tak to se právě stalo zase před několika lety, že jo, právě to, že si teda jeden migrant, řeknu, který pocházel teda z pobřeží Sloviny, vyšel do vedlejší vesnice a tam prostě podříznul pána, důchodce, zmlátil, znásilnil a nahou z balkónu vyhodil a tím dodělal teda jeho manželku. Ano, to je známý incident. Chci to připomenout, protože to opravdu byla taková krutost, že když to nepřipomeneme my, tak normální média to nepřipomínají. Bohužel. Ano, jo, to se prostě stává, když už jich je tolik a hlavně, když přijedou a my nevíme, kdo to jsou. Oni nemají doklady, oni si vymýšlí jména, nechtějí říct, odkud jsou, nebo si vymýšlí, odkud jsou. A často se stane, že mají dokonce poleptané prsty, aby nemohli dát otisky prstů, že jo? Na co se týče identifikace. Jo, takže to by bylo k tomu. Samozřejmě teda to Caramineo se stalo potom čím dál tím víc problematičtějším, nedalo se absolutně řídit, protože potom ty sami samotní migranti si tam udělali obchody. Vyloženě, jako to jsme nechápali, jak se něco takového může prostě nechat. Tam jste viděli ty pergoly pověšený, veškerý různý oblečení, co se tam mezi sebou prodávali, nový, samozřejmě to bylo teda, že jo, kontraband, jo, většinou teda tyhle ty věci jezdí z Neapole. A obchůdky, prostě obchody, které oni si tam prodávali mezi sebou věci a dokonce tam teda provozovali i to, že nelegálním migrantům, který utekli a nebyli nikde registrovaní, který byli třeba na cestě na sever, tím pádem nechtěli být nikde jako registrovaní, aby teda nemohl prostě se na ně vztahovat Dublin, že jo? Tak oni je tam nechávali za poplatek samozřejmě, třeba si odpočinout, přespat třeba týden, jo, a ještě si na tom mastili kapsy. Jasně, takhle. Jasně, kšeftovali takhle. Kšeftovali, no nicméně teda konečně se nám podařilo, minulý rok samozřejmě, jak jsme se dostali teda k vládě, nebo do vlády, tak mluvím teda za Legu, tak jako Lega, která se dostala do vlády, já tam nejsem, tak se začalo okamžitě plnit, co se slibovalo a začal se snižovat počet. Mezitím teda bylo spousta manifestací, zase těch dobroláskařů a nicméně neustoupili jsme. No a prakticky včera toto centrum, obrovské centrum na Sicílii, bylo definitivně uzavřeno. V jakém je stavu, nevíš? Neviděla jsem ještě fotky, neměla jsem opravdu čas se podívat, ale to ono to teď vyplyne na internetu, takže já to určitě použiju v jednom z článků, který budu připravovat. A jenom bych teda chtěla uzavřít asi tu kapitolu migrace s tím, že jsme opomenuli teda říct to, že když jsme skončili teda u té Karoly, že čekala na to slyšení, které mělo probíhat včera, ano. Že to slyšení neproběhlo, prosím vás, pěkně. A teď jako si, nevím, jestli si umíte vůbec představit, jako proč. To ne jako, že ona by se nechtěla jako tam... Ona je silná v kramflecích, ona je přesvědčená, že se jí nemůže nic stát, že jo? Ona by se tam dostavila. Advokáti stávkovali. Ano. To je Itálie. Celá Itálie advokáti stávkovali. No a advokáti stávkovali, takže prostě žádné slyšení se nekonalo. A takže to slyšení bylo odloženo na 18. července. Advokáti trpí nebo trpěli nedostatkem financí? No jasně, prostě asi zřejmě ještě neměli vypracovaný úplně nějaký jako na tu její obhajobu nějaký věci, ano, a budou se snažit něco nějakým způsobem asi ještě udělat jinak. Nicméně to je Itálie, v Itálii se stávkuje úplně kvůli všemu
A tohle to opravdu, jako to, já nevím, já už jsem se tomu fakt smála, no, jo. Jako to prostě bych nečekala, absolutně, ano. Jo. Já jsem chtěla říct, že jsme to vlastně to téma uzavřeli úsměvnou záležitostí. Stávkou advokátů. Stávkou advokátů a ještě se musíme, co se týče migrantů, dostat ještě do světa papežova. Protože ještě, ten nám tam nesmí chybět. No jasně. Abych ještě k tomu dodal, tak jako já si myslím, že na jednu stranu ty advokáti o nic nepřišli, protože by museli obhajovat nejhezčí holku z Vošklivince, že jo? Takže asi takové. No, nicméně ještě další, teda, když to chceme uzavřít s úsměvem, tak se stalo, že teda jeden vlastně Don, teda z oblasti Piemont, z oblasti ze severu, tak on prostě se rozhodl, že bude sloužit mši za Karolu. Což teda jako, a bylo to normálně vytištěný jako v pořadníku prostě na dnech, jo, kdo v jakým prostě městečku, že jo. A tady byla prostě mše za Karolu, což samozřejmě někdo šťastně teda poslal i jako do médií, dostalo se to teda i k Salvinimu a tak samozřejmě se to publikovalo. No, byl z toho takový menší skandál, protože to se jako opravdu už tak nějak jako moc nedalo obhajovat, protože furt je teda v tom soudním řízení a furt teda je vedena jako normálními lidmi, jako člověk, který porušil zákon. Takže nakonec teda kurie, jo, lidi od Františka, se teda dohodli s tímto pastorem, jo, že teda jako tu mši odloží a že za Karolu teda mši dělat nebude. S tím, že samozřejmě ten se nenechal jako tak, jen tak odbít, tak aspoň teda obecně jako prohlásil teda, že on bude bojovat vždycky za ty, kteří si vyberou cestu Boha a ne cestu zákona. Mm-hmm. To nějak nekoresponduje s tím, že jeden kněz prohlásil, že by měli zabít Salviniho. No, tak jako jsou tyhle ty různý excesy mezi námi, jenom ještě teda papež ze svýho okna v neděli, Vatikánu. Ten prakticky ve Vatikánu, tak ten prakticky opravdu tu omeli, jako to bylo o migrantech a kde teda vyloženě bylo jasný, že teda chválí prostě i ty neziskovky a všechny, který teda vítají a zachraňují a nevím co všechno, takže jako prostě ta rétorika, Bergogliova rétorika se prostě nezměnila, dělá to i v zahraničí, například v květnu, když byl v Makedonii, tak tam vyloženě jako zase chválil neziskovky a všechny lidi, kteří prostě se o ty migranty starají a jako ani slovo o občanech, který teda jsou v té a té republice, tak jako asi takhle. O ty nejde. Tak Moniko, a teď máme další téma a to je velice, bych řekla, smutné téma a je to přímo šílené. Jedná se totiž o odebírání dětí z rodin. Ano, i tato zpráva již proběhla médii. Já bych to jenom chtěla nějak doprobrat, protože je to opravdu šílenost. Je to šílenost, že se vůbec něco takového, nebo jak řekl můj syn, že lidi, že tak daleko dojdou lidi jenom kvůli mamonu, jo? Že prostě dělají tyto... A zase jsou zatím peníze samozřejmě, ano, že jo? Ano. Jako to nebylo, jako že by dělali něco pro dobro. No, stalo se to v Reggio Emilia a vlastně dneska tam máme 16 zatčených osob. Nejdřív to bylo vlastně starosta, který vlastně toho městečka Bibiano, aby jsme řekli teda přesně,
který toto podporoval, a začali se nabalovat další lidi, no teď jich mám asi 16. Který jsou do toho zapletený. Který jsou do toho zapletený, a jedná se vlastně o psychoterapeuty, to jsou psychoterapeuti, kteří spolupracují zase s neziskovkama, z neziskovek, jo. Ano. Je v tom třeba i neziskovka z Turína, jo, a která se jmenuje teda Jeníček a Mařenka, jo, jako když to přeložím, teda, jo, mm-hmm. protože jako dělá s dětma, že jo, ano. No tak jako neskutečný. Jsou tam v tom sociální pracovníci, vedoucí sociálních služeb do toho zapletený, i některý lidi pořád z té ze skupiny pod starostou, teda pracovníci místního úřadu. A jednalo se o to, že oni si vybírali sociálně slabé rodiny, kterým vlastně odebírali děti někde mezi 6 a 11 lety, to byly děti. To si vytipovali. To si vytipovali, že sociálně slabé rodiny. S tím, že kam teda sociálka chodila, že jo, ty ano. kontrolovat. Ale tak to se jako opravdu na tom vyloženě udělal biznis jako organizovaný. No je to šílené. Protože oni, ty děti, tyhle ty terapeuti, vlastně, že jo, sociálka doporučila teda kvůli nějakému, já nevím, třeba špatnému zázemí, nějak tohohle toho psychoterapeuta, mm-hmm. no a oni jim vymývali mozky. Oni těm dětem vymývali mozky, oni jim dávali takový ty otázky zavádějící, aby ty, a nutili ty děti prostě, vtloukali jim do hlavy, že vlastně oni v té rodině jsou zneužívání sexuálně, že jsou špatně, se o ně stará, že mají hlad, že je mlátí, že strádají. A teď prostě tohle to mě vyloženě šokovalo. Oni používali elektrody s proudem, který do těch dětí pouštěli, a řekli, že to je mašinka, která jim vyvolá vzpomínky. A furt je nutili prostě k tomu, aby řekli, že ty rodiče jsou zlí a že jsou zneužívaný a že prostě tam jako s nima nechtějí bejt a že nechtějí vidět mámu ani tátu. Tak, takovým násilným způsobem, že to opravdu je úplně neskutečný. To je šílený hygienismus, vlastně zneužívat úplně ty nejnezbranější děti, které se neumí bránit, nemají ještě vytvořené prostě nějaké kritické myšlení. A hlavně ještě, Moniko, jsem se chtěla zeptat těch lidí, kteří jsou chudí a jsou pod, jsou vlastně pod hranicí bídy, tak ty jsi říkala, že jich je tam 6 milionů, ale to jsou jenom oficiálně, ale neoficiálně, oni se dokonce mnohem víc, oni se i bojí přiznat právě tu svoji špatnou finanční situaci kvůli tomuhle, aby jim nevzali děti. Přesně tak. Já bych doplnil, že se jedná o rodilé Italy, aby někdo neříkal, podívejte se, jak ty migranti trpí. Ne, jedná se o italské rodiny vyloženě. A opravdu spousta rodin žije z důchodů, třeba babičky, dědečka, matky, otce, nějakým způsobem to dávají dohromady, protože kdyby řekli, že rodiče přišli o práci, že nemají na to, aby zajistili vlastně to, co potřebné věci, které musí zajistit, tak by opravdu jako se to řešilo tím, že by jim prostě ty děti vzali, takže se to vůbec jako tyhle ty lidi neřekají. A byly by snadnou kořistí. Ano, přesně tak. No, oni tyhle ty psychoterapeuti a ty sociální pracovníci, prostě oni na ty děti šli přes pohádky. Jo. Vyloženě jsme to přirovnávali k tomu, že oni ty rodiče vlastně jakoby zobrazovali v těch, jakoby jako obr, který žere děti, mm-hmm. a přitom jsou to oni, kteří žrali na těch dětech. Ano. Jo? Když se to tak má vzít. Mm-hmm. A
Je to absolutně neskutečný, protože si vemte, že ten starosta, který je jeden z hlavních vlastně těch činitelů, když to tak řeknu, tohodle toho příšerného, tyhle příšerné machinace, tak samozřejmě to není nestraník. A opět se dostáváme k PD. Zase se dostáváme k Socanovi. Zase se dostáváme a těch obviněných lidí z té demokratické strany italský je zase víc než jeden. Jo, takže furt se to prostě točí okolo nich a je to absolutně neskutečný a dokonce ta strana ho ještě ani nevyloučila za tohleto, co udělal, tak prostě je nevyloučila. Takže oni prostě tady dělali biznis a dávali děti do opatrovnictví a pozor, dokonce ta jedna sociální pracovnice je lesba a dala děti do homosexuálního páru, ke své bývalé družce. Jo? No a tam je právě ten příběh toho otce, jakým způsobem vlastně o ty děti de facto v té době jakoby přišel, že jo? Protože teď se to samozřejmě řeší a zase se to, že jo, bere zpátky, ale ten... Tam to nastane i tak, že někdy se stane, že třeba ty ženy, když teda přijde nějaký ten rozvod, že jo, tohle, tak se chtějí mstít právě těm otcům a nechtějí prostě, aby tím, že jim nechtějí ukazovat děti. Ano. Myslím si, že tady v tomhletom případě něco takového nastalo, protože tam právě ta bývalá manželka toho otce jakoby udala jako za násilí. Jasně. Jo? A tím pádem ta rodina se dostala teda pod tu sociální péči. S tím, že teda ty děti, když on si bral, tak je kontrolovali. A jaká každá možná věc byla pretestem, jak se tomu říká, byt byl moc čistý na to, aby tam ty děti vodil, hračky byly moc uklízený, tak mu nevěřili, že si tam ty děti hrály. Jo. A hlavně ty dostal zákaz, aby ty své děti viděl a aby si je bral. Víte z jakého důvodu? Že je homofobní. Homofobie ano. byla tím důvodem, že ten člověk nejdřív dostal vlastně ty děti, že je mohl vidět jednou za 21 dní pod dohledem. Pak už ne. Jak zjistili, že je takzvaně homofobní? Pohovory a tak dále. A lékařská zpráva. No, samozřejmě. A dostáváme se k tomu, že se člověk říká, jak je to možný, když takovýhle věci probíhají přes soudy, že jo? Ano. No ano, právě tam byly vytvořeny právě tyhle ty manipulace s těma dětma a hlavně obrázky. Obrázky byly důkazem toho, že oni jsou sexuálně nějakým způsobem napadáni, protože to je samozřejmě argument, kde se jedná okamžitě, že jo. Takže oni si nechávali ty děti namalovat obrázky a dokreslovali tam různý sexuální znaky. Ano. Jo. Samozřejmě tato kauza se dostala, nebo přišlo se na to právě u jednoho případu, který se dostal před soud z tohoto důvodu, kde si teda všimli, že tyhle ty znaky byly dokreslované až potom teda. Takže potom šli a tady prostě se vlastně odkryla ta Pandořina skřínka a začala se ta akce, ta kauza se začala vysvětlovat a začalo se teda vyšetřovat. Nazvali vlastně Andělé a démoni tuto kauzu.
Jo, protože vždycky ty operace rod dlouhosáhlé mají nějaký že jo, svůj název. Takže tato je akce nebo kauza Anděle a démoni. Ale oni jsou zatím i peníze, že? No samozřejmě. Teď jako to, že oni ty děti brali těmto rodinám a dávali je do opatrovnictví někomu jinému, to se zadarmo přece nedělá, že jo? Tak jako museli na tom nějakým způsobem, proč by to dělali, proč by se snažili jako a riskovali vlastně takhle, jo, bez ničeho, že jo. No, ale je to šílená mašinérie. No, a takže teďkon tenhle ten otec právě, který to vyprávěl, to když jsem četla ten jeho příběh, tak to opravdu mi zvlhly oči, protože jako když tam vyprávěl, jakým způsobem s ním bylo jednáno a jak byl prostě, co se týče homofobie, nařknutý, protože samozřejmě tam byly otázky, jako asi zřejmě, jak se dívá, že jo, na LGBT a tohle ta sociální pracovnice by je aktivistka LGBT a já nevím, co všechno, plus samozřejmě teda sama, že jo, homosexuálně, teda naladěná. Nicméně tohleto je prostě zvrhlost, tohleto, co udělala, že jo? Protože tady samozřejmě každý z nás určitě, nebo ne třeba každý, ale mnoho z nás zná, anebo má i přátelé, které jsou homosexuály, ale to nejsou prostě tyhle ty lidi, kteří se tady někde tamhle promenádujou, že jo, na těch gay parádách a tohle, to jsou lidi úplně normální, takže jako já tímhle tím samozřejmě nebudu odsuzovat, protože sama mám několik takových přátel a to jsou lidi, kteří by si v životě nechtěli ani jako bojovat za nějaký prostě adopce, a protože i oni mají matku a matku ctí. Ano. A vědí moc dobře, že ta matka těm dětem chybí a že to dítě prostě musí, že jo, i kdyby třeba bylo z toho, protože pak jsou argumentace zase, že se rodiny rozvádí, že jo, no a samozřejmě je spousta rozvedených manželství, ale furt to dítě ví, že má někde mámu a někde má tátu, že jo. Takže na tom se prostě nebudeme, o tom vůbec nebudeme mluvit. A takže říkám, jako je to vyloženě věcí teda jedinců, jak se chová a tato paní, tato sociální pracovnice je zrůda. Já bych jenom ještě bych tomu dodal, že naopak u homosexuálních párů je značná promiskuita daleko větší než u heterosexuálních párů. Takže asi takhle. Já jenom chci říct, že mi to připomíná právě Istanbulskou úmluvou, o které tady se jedná a která de facto tyto věci umožňuje. Umožňuje. Všichni, kdo se o to trošku zajímá, tak všichni vzpomínáme na Barnevernet, že jo, a tyhle ty v Norsku, co se děje a kauzy, veškerý možný. Jo, tohleto je prostě taková hnusárna, co tyhle ty lidi udělali, jak ta sociální pracovnice, tak starosta a všichni, kteří do toho byli namočení, ty psychoterapeuti a lidi z těch neziskovek, ale i ty lidi, kteří tam byli jako zřízenci a věděli o tom, jako to jsou čemu se probůjčili. Ano, to jako opravdu, to je zrůdnost největšího kalibru, takhle se na dětech a samozřejmě bylo napsáno, že jo, z posudků, že mnoho z těchto dětí, které byly vyrvány té rodině, mají psychické následky. Speciálně ty děti, které byly dané právě do toho do těch, k těm homosexuálním rodin. Jo? No, je to tak šílené, skoro jako za Hitlera. To se prostě to člověk, když to poslouchá, nebo já, když jsem to četla, když jsem potom začala prostě se pídit, já jsem si myslela, že zase, já jsem si říkala, no to musí být nějaký fake news zase, jako to není možný. Fakt, jako jsou takovýhle lidi, kteří se takhle dalece propůjčí těmto zrůdnostem a na dětech, na nevinných osůbkách si takhle mastí kapsy. Jsou ještě horší než zvířata, protože ty by to nikdy neudělali. Tam prostě ta máma se stará, naučí ty své děti, aby přežili. A tady vlastně se to zakazuje, aby rodiče vychovávali své děti. Dítě
de facto patří státu, mm-hmm. ne rodičům. Takový je tady trend. No a tam bylo ještě z tý, ze strany právě ty sociální pracovnice tomu otci vyhrožováno za různý udání, až ztratí práci a nevím co všechno. Prostě vyrožené persekuce, jo, že ten člověk samozřejmě jako vůbec nevěděl, která bije. Jo. Mm-hmm. Co veřejnost? No samozřejmě, jakmile se to provalilo, no tak to jsme, veřejnost bublala úplně neskutečně. No a teď samozřejmě jsme teda čekali, že se k tomu vyjádří také straníci, teda PD, jo, té demokratické strany těch socanů, jejíž teda členové jsou v tom také namočeni, že jo, jako třeba starosta a spolupracovníci, tak jako ticho, jo, hluboké hrobové ticho. A to samé samozřejmě nejdřív velké, jakoby, že co se, jsou vlastně namočený i jako s tou Karolou vlastně ano, v tom. Tak je to jedna bažina. Je to jedna bažina, přesně tak. No, jako opravdu teda obdivuju jako tu vyšetřující, která opravdu nepracovala laxně, nepodívala se jen tak letmo na ty obrázky a opravdu přišli na to, že opravdu tam je dokreslováno navíc, dali si s tím tu práci a tu kauzu celou odkryli. Protože to nevíme vůbec, do jakých čísel by se toto všechno dostalo. Tak já vím, že v Itálii se stávkovalo právě, nebo demonstrovalo proti odebírání dětí. A tam v té době, kdy to je asi 2 roky, byla asi 20-tisícová demonstrace právě za práva rodičů a proti odebírání dětí. To znamená, ono těch kauz bude skutečně mnohem a mnohem víc. Právě v tomhletom regionu nebo v tom, v té oblasti dokonce opravdu před několika desetiletími byly právě podobné kauzy přímo. Jako. Mm-hmm. A dokonce tam byly ty kauzy i, jestli to vemte, že tam je, to je oblast, kde poblíž byly i zemětřesení, takže spousta těch lidí opravdu schudlo a ano. Má problémy. Jo. Jasně. A stát místo, aby pomohl, no. Tak no... Jo, co tak, k tomu říct? Je no, to opravdu je šílené. To, je to šílené. Martine, já jsem ještě chtěla... Ještě bych jenom tady dal otázka, jak by tahle ta kauze dopadla u nás. Mm-hmm. Když máme sluníčkové soudy, tak... Byly tady také případy odebírání dětí a to, co jsem viděla, záběry z těch akcí, tak je to něco šíleného. Prostě vždycky, když se kradou rodičům děti, tak je to hrozné, jak pro ty rodiče, tak i pro ty děti a hlavně pro jejich budoucnost. Já jsem tě chtěla, Martine, poprosit, jestli by si řekl telefonní číslo, pokud chce ještě někdo zavolat, tak může. Máme tady takovou chviličku, protože dneska jsme to měli tak nabité, že skutečně se nedalo do toho telefonovat a trhat Monice niť. Takže vás poprosíme, jestli chcete, zavolejte. Na telefonní číslo 731 908 213 731 908 213 a můžete se zúčastnit našeho pořadu. Takže tak. Je to na vás. Dobře, já děkuji. Takže Moniko, jak vidíš, je to teda v celém světě. A už máme hovor. Tak. Ano. Slyšíme se, Svobodné rádio. Halo, halo. Dobrý večer, Valenta Pavel. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Moniko. Já jsem chtěl, docela jsem dneska čet zajímavý článek a možná, že by to bylo i takovýto střelivo pro Matta Salviniho, protože tohle srovnání jsem nikde nečet. Jde o to, že Jaroslav Foldyna z ČSSD, je ten článek na Parlamentních listech, dneska vyšel a on tam se zmiňuje, že německý prezident Frank Walter Steinmeier se k postupu Itálie, k těm uprchlíkům vyjádřil poměrně dost kriticky. A teď on na to odpovídá, že v roce 45, od roku 45 je to vlastně poprvé, kdy vysoký německý představitel otevřeně pozbuzuje občany Německa k násilnému vniknutí na území jiné země a nedodržování jejich zákonů.
A srovnání tam dává jakoby ke 30. letům minulého století, kdy Němci mluvili o svém právu na sebeurčení a rozšíření svého životního prostoru. A tak také tenkrát tvrdili, že potřebují svůj prostor a že by teda v této logice paralelně měla teda to obsazování Československa a Polska, následně i druhá světová válka, měla být vlastně také jenom záchrana životů. Jo. A pak tam říká, že to vypadá, že Němci trpí jakousi obsedantní poruchou pokusit se jednou za čas zlikvidovat Evropu. Jo. A jako dřív se pokoušeli přes nacismus a zjistili, že přes ten multikulturalismus je to modernější a je to v lepší verzi. Tak jenom takový jako připomenutí, že fakt je to trestní srovnání. Jo? Jinak perfektní pořad. Děkuji moc krát. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Děkuji a pozdravuji. Genetická úchylka. Tak. Volá ještě někdo? Nebo? Zatím teda nikdo nevolá. Jo, ale... Takže já bych k tomu něco řekla, teda k tomu Německu. Ano. Jenom aby jsme viděli, ano, samozřejmě z Německa opravdu v době, teda, kdy vlastně ta německá neziskovka napadla vlastně Itálii, když se to tak vezme, nebo hranice ty Itálie, tak tam opravdu byly odezvy z více vůbec jako od více vysokopostavených osob. A k tomu bych teda určitě jako potom něco řekla, jak oni se dělají výtačský a potom co vlastně vytváří ty Itálii. Je tam něco, Hovor. Že bych pak odpověděla najednou? Je tady jeden hovor, já ho zkusím vzít. Ano. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se. Halo, halo. Halo. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravíme, Pepičku. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia. A zaráží mě celková ta debata, protože souhlasím s ministrem vnitra Itálie, Salvínim, že... Pokud teda oni nám zakazují deportovat zpátky, co napadají. Neziskovky, lidi, co přivážejí, ty migranty nelegální. Ne, co napadají, co udělají, jakoby nějaký čin trestný. Jasně. No. Nám zakázali je vracet zpátky. Takže právě proto souhlasím s ministrem Stavlínem o kastraci. Pokud tady chtějí být, tak je budeme kastrovat a pak zde můžou jít. Mají možnost. Nemusí jít do Itálie, nemusí jít do Evropy, mají jinou volbu. Jo? Mají jinou volbu cesty. Ale souhlasím s ministrem Salvínem, protože s těma neziskovkama není sranda a tohle je krásný zákon. Já to teda uvedu do detailu. Dobře, Pepičku, děkujeme. Nashled. Krásný večer. Dobrou noc. Tak. Takže já bych to uvedla teda na pravou míru. Samozřejmě tam proběhla teda zpráva o tom, že ministr Salvini propaguje zákon o chemické kastraci, ale prosím vás pěkně, ne jako takhle těm všem, kteří sem přijedou, ale pouze těm, kteří sexuálně napadli. Ano. Vyloženě a znásilnili ženy v Itálii, takže tam jako opravdu a speciálně teda u recidivistů tam teda jako opravdu navrhoval tu chemickou kastraci, no samozřejmě sluníčkový svět to absolutně jako nepodpořil. Bohužel. Tak máme ještě další hovor. Moment. Slyšíme se, Svobodné rádio, prosím, slupte si váš přijímač. U telefonu Leoš Bucký, pochopitelně opravdu slumuju přijímač, protože je to ze sovětského tranzistráku, poslouchám. A chci pozdravit všechny vás ve studiu, obzvlášť Moniku Piloni. Děkujeme. Dneska
velice perfektní pořad. Jsem jedno velké ucho opět, jako vždy. Mám, protože momentálně zavařuju okurky, tak vás poslouchám bedlivě. A chtěl jsem tohle z toho, že co se týče Matka Salaviniho, protože já jsem ty videa viděl, že Maničko, ty jsi mě posílala, jako na, přes Messenger, tak jsem je viděl. A opravdu Matteo Salvini je pravdou, že dělá všechno možné, co jako dělá, protože... Je skvělý. Protože je pravdou, že ty lidi si musí uvědomit jednu podstatnou věc, že všechno nejde jako hned, jo, co se týče vyhošťování těch migrantů a tak dále, jako, že on to tam opravdu dává celý dohromady. Ano. Tak jo. Tak já přeju hezký večer vám všem a všem posluchačům Svobodného rádia a pozdravuji i celou Itálii, Moničko, taky opatrujte. Děkuju, nápodobně. Děkujeme, Loušku, a přejeme ti povedené znojemské okurky. Ano, to je příjemné. Jsme vlastně takový to echo, že jo, při takový důležité práci. No. Takže děkujeme. Tak. Děkujeme. No vidíte. Já si tady rypnu na pan Hlávka, bych řekl, jak pan Salvini, jak mu to nejde, ale ono to jde, ale musí se postupně, přece jenom nemá většinu, ale... No, tak to máš přes překážky pravdu, ke hvězdám. To si řekl dobře, Martine, protože oni si opravdu, ty lidi musí uvědomit, že Salvini není Bůh a Salvini má určité kompetence, ale nemá kompetenci právě nad námořnictvem. To je, tu má vlastně ministr obrany, která doteďka, nebo v Itálii ministrině, která doteďka opravdu prakticky nespolupracovala. A co se týče teda ty finanční policie... Za jakou byla stranu, jestli se můžu zeptat? Pět hvězd. Ano. A potom tam máme vlastně tu finanční policii, to je něco jako celníci a to zase spadá pod ministerstvo financí, vlastně pod hospodářství a to je taky teda vlastně pěti hvězdiček. S tím, že v této vlastně, nebo v minulém týdnu právě Salvini vyzval tyto dvě ministerstva, nebo respektive teda lidi, který tam mají tu kompetenci rozhodovací, aby se teda začalo spolupracovat, protože on opravdu jako... Aby konali. Ať konaj, že jako je nepřípustný vidět jejich vlastně nebo lodě třeba, který nakonec fungují jenom jako doprovod těm neziskovkářům do těch přístavů, místo aby je tam prostě jako nepustili. Ano. Jo, takže tohle to byla důležitá záležitost, aby si lidi uvědomili, že opravdu ten Salvini je jenom člověk a plní jenom věci, které jsou v jeho kompetenci a v jeho moci, protože opravdu to je hrozně důležitá informace a právě tam byl ten záměr ukázat jako Salviniho jako neschopného. Jo, protože samozřejmě lidi takový ty, který jenom tamhle kouknou na senzace, už potom neřeší to, kdo jakou tu kompetenci má a nebo nemá. A teď bych ještě doodpověděla teda, co se týče Německa, protože aby jsme nepřišli teda o ty telefonáty, tak jsem to nechala, až nikdo nebude volat, tak jenom aby jsme teda, co se týče toho Německa, který se ukazuje tak strašně moc dobré v tom přijímání a v tom vlastně ty podpoře té Karoly a tohle, tak právě Německo nakládá migranty, který přišli z Itálie, ano. Dávají jim injekce a v tom omámeném stavu, vlastně uspaném stavu, nám je vykládá v Itálii jenom tak to, abyste věděli. To mám připravený, že z toho udělám článek, ale jako opravdu k tomu je i video, takže to uvidíte. Něco podobného dělala i Francie, no, to bylo zase ve Valcích, no, že? No, ta Francie, ta nám tam dovážela přímo, ta jejich žandarmerie vykládala je v lesích za hranicema. A díky teda tomuhle tomu toto jako Macron, že jo, jako řekl, že se to má takhle dělat. Takže díky tomu i spousta lidí umřelo. Mm-hmm. Ano,
jsou to takové. To jsou opravdu lidumilové. Lidumilové, ano. Za sebe dělají. Akorát tak v médiích, že jo, a potom skutek utek. Mm-hmm. Takže to bych řekla takhle ještě k tomu Německu, protože tam to samozřejmě nemusím komentovat, že jo, to... Já to dokonce tak klasifikuji, že je to jakási hybridní válka. No. Bohužel, Německa proti Itálii. Nejenom Německa. Nejenom Německa, podívejme na Francii a tak dále. Takže má to Salvini těžké. Ale já věřím tomu, že je to člověk, který má obrovskou sílu, obrovské charisma a je důsledný. Ale je to jenom člověk. Je to jenom člověk. Takže my mu budeme takže přát. Takže má štěstí to, že nás má. Ano. A dobré spolupracovníky. Ta podpora, ale já samozřejmě i referuji a píši i ta podpora z jiných států, jako je třeba z České republiky nebo i ze Slovenska, že jo, přes ten náš Salviniho fanklub československý, tam je velká podpora, to je oficiální fanklub, takže opravdu tam chodí i vlastně číst jako z legy, protože samozřejmě dneska už se to dá přeložit, že jo, a když se něco neví, tak se mě zeptá. Jasně. Jo, takže jako ta podpora vůbec vlastenců celé Evropy i světa, jo, tak tomu dodává strašně velkou sílu. To je přímo příkladná. A je to jeho motto, které on řekl a které on několikrát jako říká, že jo, při různých příležitostech, ale to ne jenom, že by to odříkal, ale on to tam i cítí, když říká, že já jsem vy a vy jste já. Ano. Protože on dá vyloženě těm lidem, vyložením vreje do těch srdcí to, že jsou důležití, každý jeden je důležitý, protože on by nebyl nic bez toho, bez té podpory a bez těch lidí, který mu věří, a on udělá všechno pro to, aby nesklamal, dokonce řekl, že on je připraven dát, položit svůj život za budoucnost našich dětí. Tak to je příkladné. A co my Češi? My budeme čekat, až nám tady budou znásilňovat děvčata. Tak nebo... jeden už přijel. Ano, to víme. Ale samozřejmě je, s jídlem roste chuť. To je první z mnoha dalších. Ano. Takhle to začalo i v Itálii. Ono toho je víc, ale samozřejmě. My se nedozvíme úplně všechno. To jako rozhodně se nedozvíme, to víme. A já doufám, že všichni vlastenci si uvědomují toto nebezpečí, že nebudeme čekat, až se stane ještě něco hrozného, ale že budeme posilovat a hlavně oslovovat všechny mladé, přesvědčovat zatím a jednoho dne budeme muset být jako kámen, všichni pospolu, jako skála, abychom nedopadli ještě hůře než právě v Itálii a neřešili věci, které zatím se tady neřeší, ale my je budeme muset jednou řešit. Takže je to na nás, na všech. Ano. Zatím, když se něco stalo, jako se to stalo v případě té dívčiny, tak jsem neslyšel z oficiálních médií, že by někdo... vyjádřil nějaké politování nad tím, co se stalo, a to říkám hodně diplomatické, většinou se to zabalilo, že to je vlastně normální věc a víme, že to věc normální není, už jsme si to tady minule vysvětlovali a k tomu Martine se vyjádřil Tomio Okamura. Přesně. A ti to odsoudili a samozřejmě bohužel nejsou ve vládě, jako je Salvini, aby mohl konat. Aby mohl konat, že jo, je to vždycky věc voličů, koho zvolíte, toho tam máte, a jestliže po někom chcete, aby plnil úkoly, tak ho nejdříve musíte zvolit, protože ono z opozice se opravdu nedá moc operovat. Mm-hmm. Všechny dobré návrhy, které tam jsou na zákony, tak odmítne vládní koalice nebo
Ano. Nemají šanci to, jsme to měli, prosadit. To jsme měli to samý my, že jo, to Liga měla to samý, akorát snažit nějakým způsobem teda hlasovat tak, aby neprošlo to nejhorší. Samozřejmě potom záleží, kolik máte hlasů a kolik, jestli je tam nějaký kvórum a o co jde a jaká ta síla proti vám je. Není to opravdu jednoduchý. Lidi si musí uvědomit, že jestliže chtějí nějakou změnu, jestli chtějí opravdický program, který je udělaný pro všechny a nejenom pro někoho, tak z toho člověka nebo tu stranu musí nejdřív zvolit, aby někdo mohl něco pro ně dokázat a ne teda jenom kritizovat, že se nic neděje. Samozřejmě, kolikrát se třeba něco neděje, často se třeba i něco stane, ale když tomu člověku nedáte moc v té vládě, tak nemůžete čekat tak rychlé výsledky anebo nějaký rychlý změny. Určitě. Nejlepší bylo, když vlastně k nám volal pán, který kritizoval, že Svobodné rádio podporuje SPD, když on sám také to SPD volil. Takže to je jenom takový paradox. Dobře. Takže vážení milí posluchači, my se s vámi loučíme, protože nazrála doba na konec pořadu. Já děkuji velice Monice, že dneska se dostavila a ještě jí čeká také dlouhá cesta domů. A proto ona je skutečně úžasně aktivní a skvělá. Já jsem moc ráda, Moniko, že jsi tady mohla dneska být s námi. A protože budeš teď delší dobu v Itálii, tak jsme se domlouvali, já to píchnu, že uděláme ještě pořad v srpnu přes Skype, ano. Tak abyste nebyli ošizeni o novinky z Itálie. Já ti děkuji za to, jak jsi mě tady takhle pěkně morálně podpořila. Jak si ze mě tady udělala přímo usmívajícího tady člověka, protože samozřejmě pochvala vždycky potěší. Každopádně já sem jezdím ráda, jsem s vámi ráda, mám ráda posluchače. A jsou fajn, slyšíš odezvu. Ano, a hlavně je to příležitost, abych vám řekla, jak se věci opravdu mají a to je pro mě velice důležité, proto to taky dělám. Těch informací totiž není moc. Takže já ti ještě jednou děkuji. Martine, jestli se chceš rozloučit. Dobře, já také děkuji a přeju hezký večer a poslouchejte i nadále Svobodné rádio. Vážení a milí přátelé, my se s vámi loučíme. Mějte se fajn. Čekají na vás ještě další